Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si řekneme 7 tipů na dárek k Vánocům. Rozhodli jsme se, že uděláme takovýhle video, kde vám dáme i tipy na některý, který můžete vyrobit doma, takže nebudete muset jakoby do toho investovat skoro žádný peníze, ale zároveň je tam ten nápad. Zároveň nějaký jsou tak půl na půl, že něco je na to potřeba nakoupit, ale nebude to nějak mega drahý. Spíš jsou to takový jako hezký dárky s nápadem a o lásce a o vzpomínkách a tak. A nejlepší na tom je to, že u pár příkladů vám ukážeme vyložení, že jsme to udělali my už sami a máme to tady pro vás připravený, tak vám to ukážeme pro inspiraci přímo, jak to vypadá třeba v našem podání. Tak jdeme rovnou na to. Let's go. Takže nápad číslo 1. Album. Tady máme nějaký alba, který vám můžeme ukázat. Pár albíček, takhle no. Jako ukázku. Já jsem dostala teďka k narozeninám od Tomáše album, který vypadá takhle. A je tam napsáno, proč tě miluju. A on vlastně udělal album s nápadem toho, že každá ta stránka je o něčem, co na mě miluje a proč mě miluje. Tak vám to jdeme ukázat. Ukážem vám to z close-upu. Takhle to vypadá. Takhle je tady What? Všechno, co na mě Tomáš miluje. A ke všemu vždycky napsal jakoby něco a je tam, jsou tam fotky a prostě je to strašně hezký. Takže tohle je třeba dárek, který mě udělá milionkrát větší radost než jakýkoliv jakoby hmotný dárek, jako je kabelka, oblečení a tak. Takže to je prostě úplně jako krásný. A ještě mi tady už doplnil první doplnění, protože on to jakoby nedokončil, aby jsme to mohli pokračovat dál. Takže přesně, protože když se to jmenuje proč tě tak miluju, tak já každý den zjišťuju další a další důvody, proč i mi miluju, takže to nemůže být doplněná knížka logicky, že jo? A až skončíme tuhle tu knížku, tak koupím novou ještě. Takže to je první album, který vidíte, jak můžete ho zpracovat, že to můžete založit na nápadu, že proč tě miluju, nebo... Nebo něco jako... jiného klidně, třeba nejlepší zážitky s tebou, nebo jako na nějaký téma takhle přesně, to je jako první nápad. A nebo já jsem minulý Vánoce udělala takovouhle knížku pro mamku a tam jsem právě dala, jakože to nemělo vyloženě téma, prostě jsem tam dala fotky, třeba když já jsem ještě byla malá, dala jsem tam fotky z teďka a naše zážitky a tak to vám taky můžu ukázat. Takže spíš takový jako vzpomínkový album. Jo. Takhle to vypadalo. Jakože jsem si tam dala práci s těma samolepítkama, aby to bylo jakože hezký a prostě popsala jsem tam dala, to takhle celý. Dala jsem tam prostě různý vzpomínky a zprávy a tak. Takže dovolení tady vidíte, že jsem to prostě takto. Takže to je další nápad. Ale na tenhle ten nápad pozor, zabere asi víc času než třeba ten můj. Amy si s tím dala fakt mega záležet, takže záleží pak na vás, kolik do toho dáte času samozřejmě. Ale Amy to dělala strašně dlouho, ale ten výsledek z toho je úplně jako mega dobrý. A třetí tip toho alba je, že uděláte třeba album z nějaký události, která se odehrála. Takže třeba tohle to myslím dělala Káka. Koupila takovýhle Disney album a do toho dala fotky z tripu z Disney Cruise. Takže třeba já nevím, trip do Vídně nebo něco takového. Nebo třeba nový štěňátko, nebo prostě cokoliv. Přesně tak. Tohle to je koncipovaný, takže se to vkládá do těch desek, jakoby že uděláte ty jednotlivý papíry a takhle tam dala prostě jenom z té Disney Cruise fotky. Takže to je taky nápad. Za druhé. Kupóny. Vysvětlíme vám to hned. Charlie minulý Vánoce vymyslela něco úplně dokonalého a to je, že ona vyrobila z papíru různý kupony pro maminku, takže vystříhala z papíru takový jako obdélníky a ty nějak vždycky nabarvila nějakou barvou, dělala tam kytičky, srdíčka nebo cokoliv a k tomu napsala vždycky kupon na... Šimrání zad. Na šimrání zad, nebo na společný kafíčko, nebo na pyžamovej večer, že si uděláte nějaký hezký večer s filmíkem a pyžámkem a tak. A takovýhle různý kuponky a mamka vždycky může říct, chci využít ten kupon a jdou se spolu podívat na nějaký film v pyžamu a mají prostě movie night a tak. Takže to mi přijde úplně mega krásný dárek a já jsem to Tomášovi udělala, jsem to nechala vyloženě vyrobit, oni to dělají i jako custom. Takovýhle custom kartičky a je to kupon, který vyloženě můžete jako odtrhnout. Tak kdo byste chtěli do toho i víc zainvestovat, aby to vypadalo i jako fakt třeba kupony, tak můžete využít tuhle variantu, a nebo si s tím dáte tu práci a můžete to sami udělat a to vás nevíde vlastně jako na nic, ale zároveň to je dárek, který třeba hodně lidem udělá mega radost. Takže že i jako by to vyrobíte sami, že pokud na to nemáte úplně mega hodně času, tak bych volila tuhle variantu a pokud si s tím chcete dát tu práci, chcete, aby ten člověk viděl, že jste to udělali sami, tak bych to vyrobila. Jmenuje se to Love Cards, není to placená spolupráce, ale opravdu je to krásný, takže vám to takhle chceme doporučit a vy si tam můžete custom udělat všechny ty kartičky, takhle ty kupony. Ano, nápad číslo 3.
Důvody, proč tě miluju. Tohle je vlastně koncept z toho mýho alba, co jste viděli na začátku, takže to nebude album, ale může to být jakoby seznam, nebo dopis, nebo záleží na vás, jak si to jako zpracujete. Každopádně byste našli nějakou třeba hezkou obálku, do toho napsali dopis a tam byste vypsali všechny důvody, proč třeba toho člověka máte rádi, nebo zase si můžete s tím hrát, jako nemusí to být, proč máte rádi, ale třeba oblíbený zážitky, nebo třeba plány, co byste spolu chtěli, sny společný, nebo něco takového. Můžete si s tím prostě vyhrát, jak vy budete chtít. Nebo třeba za co jste tomu člověku vděční, nebo tak, můžete si prostě vymyslet cokoliv a vypsat to do toho dopisu, napsat třeba nějaký krásný dopis, dát to do té obálky a pak tu obálku nějak hezky ozdobit nebo tak. To nám přišlo taky jako takový hezký nápad, co udělá radost, ale nemusíte vlastně za to dávat nějaký velký peníze. Nápad číslo 4. Čokoládový sněhulák. Když máte nějakých pár korunek, který chcete do toho dárku zainvestovat, tak byste mohli koupit třeba nějakou dobrou čokoládu, co ten váš kamarád nebo příbuzný rodina má rád, takže třeba já nevím, mléčnou čokoládu, Milku nebo hořkou čokoládu, s pustýma hořkou nebo oříškovou čokoládu a tu si koupíte a zabalíte to do papíru. Tady vám ukážu obrázek. Podle inspirace, to jsem našla na Pinterestu, přijde mi to jako mega krásný nápad. Ze všech, co jsem tam viděla, tak tohle mi úplně jako bohlo do očí, že je to úplně roztomilý. A vy to takhle složíte do toho papíru, zalepíte to zezadu a normálně tam nakreslíte toho sněhuláka, vezmete nějakou šňůrku a uděláte šálu a vypadá to vlastně jako sněhulák. A je to čokoláda, že to tomu člověku udělá radost, ale i je to hezky zabalený a je to takový jako roztomilý a má to nápad, takže to mi přišlo taky hezký. A nápady se cení. Přesně tak. Jdeme na další. Nápad číslo 5. Košík oblíbených věcí. Přesně tak. Nebo nemusí to být košík. My jsme třeba minulý Vánoce, podle mě to bylo, pro Angie. Jsme udělali krabici pro Angie, kam jsme jí dali, to byla takhle velká krabice, byla hezká sama o sobě a do toho jsme jí nakoupili dobroty, nějaký oblečení tam měla, nějaký hračky, nebo ne hračky, něco jako z hračkářství, jako pro radost. A takhle jsme nakombinovali spoustu jakoby levnějších věcí, že to nebyl jeden velký dárek, ale víc jakoby menších. A pamatuju si, že z toho měla mega radost a fakt to bylo dobrý, že jsme to udělali. Takže vlastně ten člověk nedostane jednu věc, ale dostane prostě krabici věcí, který má rád. I když za to třeba nechcete dát tolik peněz, tak to můžete udělat i jenom jako z dobrůtek. To jsem třeba dělala jako malá mýmu taťkovi, že on miluje zlatý esíčka a takovýhle tatranky, horálky a všechny takovýhle dobrůtky, tak já jsem prostě nakoupila od každého dva třeba nebo tři a dala jsem to všechno, jsem to nějak hezky narovnala do krabice, tu jsem hezky zabalila a měl z toho mega radost a vždycky si to dal k sobě do kanceláře a měl to tam jako takovej svůj jako koutek dobrůtek. Takový zdroj prostě, odkud si vždycky bral, když měl něco chuť, takže to je taky takový hezký dárek a můžete se s tím vyhrát podle toho, co ten člověk má rád a je to vyloženě dárek opravdu pro něj, který prostě zase musíte jakoby promyslet, takže to je taky takový hezký, co udělá radost. Nápad číslo 7, ten jsme teďka taky našli před chvilkou na Pinterestu a přišel nám to jako mega dobrý nápad, který možná sami někdy i využijeme a to je toto. To je, že si seženete nějakou sklenici, může to být teoreticky i vypláchnutá sklenice třeba od okurek nebo tak a vy ji můžete nějak si ozdobit podle sebe nebo obarvit nebo polepit jakkoliv. A do toho právě dáte různě barevné papírky a na tu sklenici napíšete, že třeba růžové papírky jsou nejkrásnější společné zážitky. Modré papírky jsou, co bychom spolu mohli zažít. Žluté papírky jsou důvody, proč tě miluju. Fialové papírky jsou, za co jsem vděčná a tak. A ten člověk pak si vytáhne vždycky papírek, který jakoby chce vidět podle toho, co to je. A postupně si třeba během roku může vytáhnout všechny a vždycky si to otevřít, když třeba, já nevím, je mu smutno nebo chce. Chce si udělat radost, tak si může od vás otevřít na ten papírek, i když třeba zrovna nejste spolu a přijde mi to taky takový krásný jako s nápadem. Tady ten nápad bych v našem podání pojmenoval mood booster, protože podle mě, když člověku jako není úplně do smíchu třeba, nebo má nějaký špatný den, tak víš, že máš tuhle tu sklenici, kde máš všechny takovýhle jako do pozitivna naladěný slova, informace od toho daného člověka, takže si tam jenom přijdete tu a bude vám podle mě líp. Takže tohle je za nás úplně boží nápad, přesně, který někdy použijeme. Pokud na to kouká někdo z Amy rodiny nebo z mojí rodiny, tak na to zapomeňte, protože jsme to neřekli. Přesně tak. A já chci ještě říct, tohle už teda není číslo dárek, to je jenom takový jako bonusový, který se mi ještě hodně líbí. A to je, že vám taky tady ukážu fotku, to jsem našla úplně před chvilkou, proto už jsme to neměli zařazený do čísel, ale chci to tady říct, protože mi to přijde hezky. Já to sám nevím. Tomáš neví, ale že můžete udělat, vezmete si 12 obálek, a do každé té obálky dáte nějaký zážitek, který byste chtěli s tím člověkem podniknout. Takže třeba dáte leden
a tam dáte, že někdy v tom měsíci leden si půjdete zabruslit. Já nevím, můžete to dát třeba svojí babičce, nebo svojí kamarádce, nebo mamince, tatínkovi, komukoliv, bráchovi, sekře, a můžete tam dát třeba, půjdeme si tady v lednu zabruslit. Únor, zajdeme si spolu na kafíčko. Březen, půjdeme spolu na nákupy, nebo prostě cokoliv. A budete mít vždycky na každý ten měsíc nějakou tu věc, co spolu musíte podniknout, aby, protože třeba víte sami, že byste to udělali, ale když to takhle dostane ten člověk jako dárek, tak prostě to musíte udělat už, protože jakoby jste mu to dali jako dárek a můžete takhle myslet na to, že spolu máte trávit čas, takže to mi přijde taky hodně hezký. Takže to by bylo pro dnešní video všechno, doufáme, že jsme vám aspoň trošku pomohli a třeba vám dali nějaký nápad, co byste mohli někomu dát pod stromeček. Pokud nějaký z tady těch našich nápadů použijete a sami ho uděláte, tak nám ho určitě pošlete buď na Instagramu, nebo nám to napište do komentářů potom zpětně pod tohleto video, nebo prostě nám někam dejte vědět, protože bychom to rádi věděli, kdyby se to už udělali. A doufám, že máte plnou hlavu nápadů teďka na Vánoce, jste méně ve stresu, že už víte, co byste třeba udělali, a vidíme se u dalšího videa zase zítra. Ano, děkujeme, že jste to dokoukali až sem. Těšíme se na vás zítra. Nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček, ať vám neuteče další video. A těšíme se na vás zítra. Přesně tak, tak zatím, čau!